Teď, dámy a pánové, klíčová otázka. Je tady pan Odvárka? Je. Je. Tak, aspoň tak. Tak, teď se podíváme na takový video, který se mně zdá zajímavý. Ono ukazuje ten nesplněný sen sociálních sítí. Dobře, sledujte tu dámu, o co se pokouší. A uvidíte za chvíli i pointu, proč se o to tak pokouší. Když dva dělají to též, není to též. To je osud sociálních sítí.